Zdarecíčky, tady je Xy a já vás zdravím u mého dalšího videa ze hry Euro Truck Simulator 2. Dnes si koukneme nakladač, takže a jedeme z Ženevy do Milána, tak tady zastavím. Toto video bych chtěl pojmout trošku informativně, hlavně z toho důvodu, nebo hlavně bych chtěl vysvětlit, proč jsem tak dlouho nenahrával. Bylo to z toho důvodu, že jsem nějakým, nebo že jsem tak nějak moc neměl chuť. Nějak se mě nechtěl nahrávat, nechtěl jsem ani moc hrát, protože jsem nevěděl za prvý ani nějak co, protože World of Tanks nějak nebralo. A nějak Eurotrucky to mě tak nějak nebavilo a jsem nějak nic moc neměl. Se mě to bohužel jako trau, bez nevím proč. A zase tak nějak nevadí. Samozřejmě to, že jsem nehrál vodko, neznamená, že jsem neměl videa, jo, jako replay mám, stále jich mám strašně moc, těch replayů ve složce, a který chci natočit, a včerejší video, bylo to vlastně včerejší, protože tady to video vyjde nejspíš, budu se snažit, aby vyšlo ve čtvrtek, 4. Je to možný, jo, 4. 2. už. A takže to poslední video z World of Tanks vyšlo vlastně včera, což je 3.2. No a potom jsem byl, potom když už mě tak nějak začalo, jako jsem si říkal, tak jako mohl bych to zkusit natáčet, tak jsem dostal angínu, nebo tak jsem, nevím kde, ale prostě jsem někde to vzal angínu, takže zase špatně se mě mluvilo, že ten, kdo jí měl, tak asi bude znát. Nevím, jestli to je u každého samý, já jsem jí měl poprvé, což se teda divím, protože kolikrát už jsem měl nejspíš na málej. Ale měl jsem ji naštěstí jenom jednou a to vlastně je teďkon. No a tím jsem mě teda úplně úžasně strávil, no tím jsem úplně úžasně strávil prázdniny, protože jsem, že chodím do Hradce do školy, takže jsem měl jarní prázdniny. No a to se mi teda úžasně strávil posteli a vychlastal jsem čaj, to bůh ví kolik litrů, to jsem to pořád, to jsem měl dvě, tři konvice denně, to vlastně bylo strašný s tím čajem, no a teď už je to naštěstí nějak v pohodě, zbavil jsem se toho celkem rychle, což jsem samozřejmě rád, protože konečně můžu natáčet a budu natáčet nejspíš i hodně, mám pro vás fakt připravený dost replayů a dost jich je vlastně všechny jsou hodně dobrý, takže no všechny ne, jo. Většina. Takže to je asi k tomu, proč jsem nenatáčel, hodně jsem ten Eurotrucky hrál v době, když jsem měl angínu, samozřejmě ležel jsem v posteli. Ale já jsem to nějak zjistil v neděli, tak už v úterý jsem si říkal, že bych si v neděli jsem říkal, doufám, že jo. No a v úterý jsem si řekl, že bych mohl začít tak nějak trošku zase s hraním, dostat se do toho, jak jsem si vybral třeba Eurotrucky, protože jsem věděl, že tady mám nedodělanou jízdu, tak za 1 200 000, tak jsem si říkal, proč sakra ne. Jako 1 200 000 se hodí vždycky. A tak jsem jí dojel a já jsem ještě vlastně asi dvě. No. A benzínku nepotřebuju, doufám teda. No. Na další benzín se stavím, no. Protože mi zbývá paliva. Kolik kilometrů? Jo, tak to určitě, tak to budu potřebovat. Tak to jsem měl asi už zajet rovnou tady.
Jinak vezeme tahač, nebo náklad, ne tahač, nakladač. Nevím kam, někam do Milána. Asi do Lomu, nevím, nedíval jsem se pořádně na mapu. Je to teda krátká cesta, abych vás tolik nezdržoval, protože vždy většinou ty cesty bývají 45 minut a jsem si říkal, že to je moc dlouhý. Jako tady to taky nebude moc, protože tady to mělo asi jak 450 km, ale zase na druhou stranu přece jenom je to méně než 800 km, jo. Takže to se mě zdá, doufám, že to bude krát, doufám, že to tak do té půl hodinky bude. Uvidím, no. Snad jo, ale tak to se necháme překvapit. Protože to zase bude velký, takže to zase bude hodně to, možná změním datum vydání tohoto videa a to bude to 5.2., což bude asi lepší, protože abych zapnul jenom počítač, dal to nahrávat a přes noc to nenechám nahrávat, protože bych neusnul. Sice nemám nejhlučnější počítač, ale když chci usnout, tak to slyším a dost to vadí. Takže já přitom prostě neusnu. Takže to nechám až na pátek ráno a uvidím, snad se to dopoledne. Ne jako dopoledne, ale jako dopoledne se to natočí. Nebo nahraje na YouTube. Jinak, co jsem tak nějak koukal na YouTube, na svůj kanál, tak nejvíce vám teda poslední dobou musím říct, že se vám dost líbí World of Tanks, jako to má celkem dost velkou sledovanost, takže to určitě budu natáčet to budu, to je asi u mě jasný. Potom jsem ještě koukal a hodně, a opravdu hodně, ještě více než Eurotrack, protože Eurotrack se taky celkem dost je v oblibě. Ale asi nejvíc je Farming Simulator 2015 a to znamená, že se zase pokusím tak nějakým způsobem začít hrát Farming Simulator 2015. Nebudu si tahat mody. A teď jsem koukal na jedno Let's Playera, který natáčí farmingy a hlavně Eurotrucky. A musím říct, že tam nějak to jako v posledním videu z farmingu komentoval Czech Village Czech by Cofi, nevím, Czech Village by Cofi, určitě budete vidět. Prostě mapa od Cofiho je to, což je hodně známý tvořič map a modů. Od toho jsem měl na 2013 tu mapu a nějak asi to nějak to. To rozhodně stahovat nebudu, samozřejmě ty mapy, já to nebudu, já to chci. Protože tady ty mapy se mně zdají právě, že už takový dost lepší, ne jako ve farmingu. Ve 13, jo, ve 13. Ukazí mi palivo, já vím, tam už je benzínka. Doufám. Jo. A tady mě celkem se snížili FPS, celkem dost, jo, 10. Jako jenom na 20 FPS, já jsem na 30. Doufám, že to je to, doufám, že to je jenom odpočívalo, protože jste jenom odpočíval, se v řičce, je tady 80, jožušu mario. Šimaria, jač. Jo, dobrý, to benzínka, takže aspoň, že tak. Jinak, ten kdo to neví, tak vyšel, já jsem jel blbě. Tak vyšel American Truck Simulator, což je prakticky Euro Truck Simulator, akorát je to prostě v Americe, takže jiný prostředí, jiný tahači a nějak jiný silnější pravidla, že jo, a jsou tam míle místo kilometrů a tak dále, prostě Amerika. Jsou tam teda, jsem koukal, že tam jsou jenom dva státy. Ale nevím, kolik
nevím, v kterém státě, písu jsem neměl jedničku, takže nevím tykon přesně jaký státy. Vím, že tam v jednom je Las Vegas, vím, že v jednom státě je Las Vegas, nevím, to tam je prostě někde na východě. Prostě tam někde na východě Ameriky to tam je. Asi ty dvě města. Teď si nejsem fakt jistý vůbec. Města. Státy. Takže. Ale asi si to kupovat nebudu. Euro Truck Simulator nebo American Truck Simulator, protože. Já nevím, no, prostě ten Euro Truck se mně zdá lepší, hlavně v tom, jako takhle odvinění, já jsem teda ještě neviděl videa, viděl jsem jenom kousek jednoho videa a tam jsem nějak koukal a jako tahač se mně zdá nějak dobrý, nebo jako hezký. Jako oni, ty americký tahače jsou hezký, jo, ale prostě jak který. No a tady to se mně zdá prostě taková klasika, že jo, Scania, Volvo, to jsou prostě tradiční evropský, jsou to hezký auta. A účinný auta. Samozřejmě ty asi v Americe budou silnější, jo, to je asi všem jasný. Nevím, jak to je v reálu, ale já si myslím, že jo. Tak vyjíždíme do tunelu. Zbývá nám už jenom kousek cesty 230 km. Tak přece no, ale to je jako zase tu nejkratší cestu. Samozřejmě tam bylo z Ženevy. Já nevím, jak se to čte. Ženeve, Ženěvě, Ženev, nevím, prostě z toho města do toho samého města, takhle to řeknu úplně laicky. A tam se to zužuje. Ne. Já se budu za kamionama, tyjo. To je strašný. Takže to jsem fakt řekl, jako že ne, to by bylo hodně krátký. Takže jsem si řekl do toho Milána, já jsem do toho Milána chtěl jít původně, ale já jsem tam tak trošku pokoní, ale 80 tady byla, co? Si tady odbočím. Šumora, jeď. A už to začíná. Nejedu ani 80. Doufám, že se tady za něma nemusím plavčit nějak dlouho, protože to by mě celkem naštvalo. No jinak vlastně už máme únor, což jako musím říct, že leden utekl dost rychle. Fakt musím uznat, že ten leden utekl strašně rychle. Nevím jak vám, jako mě i celkově ten minulý rok utekl strašně rychle. Nevím jak se to, fakt nevím jak se to zdá vám, ale mě osobně se to zdá takhle. Ale jsem zvědavý na tenhle rok, že bohužel bude asi o den delší, nebo určitě bude o den delší, že tenhle ten rok 2016, pokud někdo neví, tak je přestupnej. Přestupnej se tomu říká, že jo? Snad jo. A ty si myslíte, jestli to je fakt tenhle rok? A já si myslím, že jo. Musí být, musí být. Jestli ne, tak se omlouvám, ale musí být. Což znamená, že ti, co se narodili 29. února, tak budou mít narozeniny po dalších 4 letech. Takže hurá! Ne, takže samozřejmě. Omlouvám se. Samozřejmě všichni víme, že únor má 28 dní, což je přesně 4 týdny. Ale letos budu mít 29 dní, takže. Mě tak zajímalo, proč to vlastně takhle je udělané. Proč vlastně najednou ten únor má o den navíc a další 4 roky nic? Nevím jako přesně, jako v čem spočívá, jako v čem to je logický. Jo, když tak, kdyby to někdo věděl, tak to napište do komentářů, protože já to fakt nevím. Mě to fakt nějak hlava nebere. Proč to je přestupný? Proč se tomu tak vůbec za prvý říká? Proč to prostě je? O ten den navíc, jako čem to pomůže, jo, když ty 4 roky prostě, nevím, no. A tak třeba to má nějaký hodně důležitý význam, a já o něm nevím, a 80 zase. No, když tak mi napište.
Tak konečně jsme vyjeli z mostu, tady už můžeme. A to bude v klidu, to bylo v úplně v klidu. A že tady bude 80, ty stovka, aspoň, že tak. Stejně maximálně jdu 90, takže. A tak ta stovka, aspoň budu moci jet těch 90. Předjíždíme autobus. V celkem prudké zatáčce. Jen tak jsme se vyhli ano, s lodidlům. Ne! Wow, tak tady už jsem cítil, že se převrátím, nebo že se překlopím. Protože tohle to fakt bylo v hubu. To fakt bylo prostě, to jsem už viděl, jak se ten kamion, to ještě k tomu, jak jsem dal tu šestku. Že dobře, já na klávesnici když mám 4, jak se koukám doleva, 6 doprava, 5 to, 7, 8, 8, 2 jsou varovný, 8, 7, 9, 7, jsou ani 9, to je 5 je lepší. Vítka je možná ještě lepší než 6. Budu používat 9, a co 8, to je takhle, jo. Takhle používat 9, aspoň budu vidět tady trošku rovně, zajímavý pohled. Jo, ale málo jsem trefil lampu. Jak šuší Maria. Jeďte, ty vole. No za chvíli už tam budem, takže ještě si užijeme couvání. A přemýšlel jsem, že bych si vydělal a že bych v příštím videu udělal nějakou krátkou zakázku a potom bych koupil další tahač. Ten bych si nenechal, ten bych dal do garáže a bych s ním jezdil ten. Víte kdo? Ne, nájemný řidič, nebo ten, že? Prostě, že si najmu nějakýho řidiče a ten s tím bude jezdit. Uvidím, jak to. Nevím, kolik, jaký taháč ještě k tomu. Asi jsem koukal na skány, že bych koupila. Nevím, no, nevím, ještě co koupím. Třeba Volvo ještě koupím, Renault, tam už Majestic, něco levního, já nechci tolik utrácet. Za ty řidiče, radši za sebe, hlavně když potom bourám a takovýhle. No jo, vlastně teď zatím jsme bez neody až na to svodidlo, ale to si myslím, že nám nic neudělá. Zatím jsme bez toho, no, bez poškození. A mě zase seká, no, teď mě to spadlo i pod 20 fps, to si děláš srandu. Teď tím tunelem a těma světlama. Takže když já vypnu světla, tak to ničemu nepomůže, že jo, takže. A navíc jako nechám zapít světla, že teď se omlouvám, že se to zasekalo. Bohužel můj počítač ještě není takový, ve kterým by jelo úplně všechno plynule. Takže budu si muset našetřit na nové. Já nevím, jak popravdě řečeno, jako nevím, co koupit dřív, protože mám toho tolik na plánu, chtěl bych si koupit boty, nějaký pořádný, chtěl bych si koupit kabát, potom ještě, jestli mě to vyjde, tak jestli, protože jestli domluvím bráchovi, jestli si přemluvím bráchu, aby jel se mnou, tak bych si koupil lístek na Masters of Rock 2016. To už asi víte, co to je festival, že jo, tak jeden z nejznámějších metalových festival, potom je Brutal Assault. Takže si myslím, že asi někdo z vás bude znát, nevím. Třeba ne, třeba se pletu, opět, protože se pletu celkem často. Ale myslím si, že to mě nějak by nevadilo. No, takže nevím, co dřív, no, nějaký komponenty do počítače asi bych koupil, ještě bych to teda neskládal, ale asi bych to koupil. Skoro ještě kolik, a už jenom tak to jsme tam vlastně hned prakticky. Což už je fajn, aspoň vás nebudu to, a myslím si, že to fakt nebylo zase tak dlouhý. Nevím, jako jak to přišlo vám, mně to nepřišlo tak nějak dlouhý. Ne, tak jako ostatní videa, no ale ono, kdyby šli kratší, tak ono by to možná šla přes rychlou zakázku, ale tam zase šušu Maria, mítný brány, nemám rád, vždycky se musí platit. No, každopádně mítný brány a potom můžeme jet
do Milána, takže pojedeme sem, tam, kde jsou kamiony. A no super, jenom že teď tady budeme čekat půl hodiny v koloně. Prostě jako tato kašlu jsem tam vec půl. Dobře, to by to musel taky vec půl. Když tam už naštěstí nikdo není. Tak a jedeme. Jenom si odbočíme do druhého pruhu, protože nechci tamhle odbočit. Tak taky jsem přemýšlel a napadlo mě, teď mě to napadlo, že bych se mohl jet, že bych mohl se jet podívat na, buď na Saharu, nebo na tankovérny, no asi jo, ne, bo já nevím, já nejsem moc dobrý češtin, tankovérny, no, tankovérny v Lešanech, to jsou, že jo, asi jo, no. Tak na tankové dny v Lešanech jsem taky přemýšlel, že bych se jel podívat. Do Lešan teda. A i do toho muzea, který tam je. Myslím, že to je v Lešanech, někde prostě v Praze, to vojenský muzeum. Je tam, myslím, že je to, nebo je tam, i to růžový IS, takže na to bych se celkem rád podíval. Na tu IS-2, protože to je vlastně historicky, je to funkční, je to pravý. Vlastně je to pravý tank, že jo, je to fakt dobový tank. Tak a my už tady skoro budeme, si budeme doleva, doprava, vpravo máme volno, levo ještě ne. Vpravo pořád volno, levo vůbec ne. Pravá dobrý. Dobrý. Už pojedu, už nějak nebudu hrotit. A ono víc odbočuje, tak to je fajn. Tak jo. A jsme tady, jsme v Milánu. 70. Pokud se tak málo, kdyby to jsme bylo 80. Jo, to je 70. O. Miláno. Aspoň 70, ne 50 zase. Dobře, 50. A už jsme ve městě a už se mi to seká. A už se to bude sekat taky, za což se moc omlouvám, protože prostě se mi ještě může prostě to 18 FPS. Zase červená. Jako tady půl hodiny budeme ještě čekat na zelený, že jo, než to. Než nám tam hodí a Ježišu Maria, proč musí to samou cestou jako já, no nesnáším, když kamion jde úplně tou samou cestou jako já. A zase červená. Ale doprava, tamhle už jsme. Tamhle už to parkujeme. Proč nejde věc tady, tvo? Bylo by to snažší. A v tady firmě jsem ještě nebyl, nějaký staveniště. Takové staveniště, no jasně, že jo. Ještě pojedeš tam do té firmy, ne? Taky se ani nedívil. Ne, dobrý. Wow, tak tady to vypadá hodně zajímavě. Tak tady se opravdu v životě nebylo. Tak si najedeme.
už se dáme dvojku, protože mě se takhle řídí, nebo co bude být z tohoto pohledu. Špatně ne, tam. Trošku pojedeme, i když ono by se to možná ještě vyrovnalo, ale pro jistotu, tak. Se tam dobře najeto. Moc. No, nevím, no. Ne. Ale... nemám racování. To se mi mohlo vzvat, no. Ah, super. Tak. Vynikající, super. 490, ne 450, se omlouvám. Tak máme za to 456 175 Kč. A máme 1%, že jo, protože pokaždý, když já někde prostě jsem, tak musím mít prostě a minimálně 1% poškození. Na mapu světa jsem se nechtěl podívat, chtěl jsem se podívat na nabídku zakázek, co bychom si ještě tak dali příště. Jako jsme v Milánu, a máme nějaký auta, dorostok. Jako samozřejmě nepojedu tu samou Salzburku bych mohl jet. Co to je za město? Verona, do Verony bych mohl jet. No každopádně to si ještě nechám trošičku podejít hlavou a mohl by koupit ten tahač. Ne, už to nebudu prodlužovat. Takže tahač koupíme možná v příštím díle. Takže se pro toto video loučím. Doufám, že se vám video z Eurotracku po dlouhé době líbilo, doufám, že se vám teda líbilo, pokud ano, tak rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád. Odběr a nebo samozřejmě komentář, nebo sdílejte. A já s váma pro toto video loučím. A uvidíme se u dalšího videa ze hry World of Tank Eurotrack Simulatoru 2 nebo z nějaké jiné hry. Takže se mějte a zatím zdarec.